Tak, dobrý večer, vážení posluchači. Dobrý večer, pane docente. Jak jistě všichni jste slyšeli z našeho úvodního vstupu, tak dneským hostem je pan doktor, docent Radim Valenčík a já věřím, že dneska už to bude v pořádku, protože má udělaný pořádně Skype. Takže ještě jednou dobrý podvečer, pane docente. Dobrý podvečer a pohodu. Pohodu, klídek. Dneska byl krásný den. Tak v první řadě nás by zajímala, aspoň teda mě by zajímala vaše analýza těch evropských voleb, protože ono se ukázalo, já jsem do nich vkládal osobně velké naděje a ono se ukázalo, že v podstatě se mi ty naděje nenaplnily a to, co na nás chystá Evropská komise, Evropská unie, je ještě horší, než se dalo čekat. Co vy na to říkáte? Já bych to tak tragicky neviděl. Máme nějakou zpětnou vazbu a teď nevím pro. Já to slyším celkem dobře. Jo, dobře, tak já... Ono by to mělo počase přestat. Jo, výborně. Za prvé, byly diskvalifikovány politické strany, které si to zaslouží a které jsou takový politický plevel. Piráti, kteří vůbec nepředstavují zájmy mladých lidí, vůbec je třeba nevzrušuje to, že se tady připravuje je povolávat do války. To bych opravdu od této strany nečekal ani, kdybych jí nefandil, to je něco, co překročilo všechny meze a taky to mladí dali, jak se říká, vyžerat. Což je strašně důležité, protože orientace mladých lidí bude pro budoucnost důležitá. Pohořili další strany, ukázalo se, že intelektuální přitažlivost TOP není tak velká, jak si někteří mysleli. Je to asi dáno tím, že ti lidé, kteří dneska reprezentují TOP nejenom ve volbách do Evropského parlamentu, ale obecně, tak nejsou schopni sebereflexe a sice napáchají hodně zla, ale budou přispívat k osvětě národa, budou přispívat k tomu, aby se probouzelo vědomí a sebevědomí lidí. Co dopadlo špatně, tak je SPD, já jsem to sám nečekal. Ty příčiny jsou patrně proto, že veškerá síla toho, co já nazývám sociální sítě založené na poskytování inside informací, to je obrovská moc, jo, v době, kdy existuje monopol moci, tak ti, co dostanou včas informaci, podle které se zachovají, tak jsou úspěšní a v naší společnosti je na tyto sítě napojená velká část obyvatelstva a ta jejich palebná síla byla využita proti SPD. Byla využita proti SPD z jednoduchého prostého důvodu. SPD šlo nahoru, došlo i k určité intelektualizaci, já si myslím, že to spojení s Trikolorou nebylo chybný tah. Předvedlo vynikající akci na začátku roku v parlamentu, které se zúčastnilo asi 200 lidí a přijel tam na vozíku i Miloš Zeman a přišel tam i Karel Havlíček, který mimo jiné vystoupil velmi rozumně, byla tam spousta dalších vynikajících intelektuálů, nejenom těch, kteří působí přímo v politice, ale i těch, kteří působí v různých společenských sdruženích, například tam byl pan Semín a podobně, který také kvalitně vystoupil, čili SPD zahájila kurz na, bych řekl, mnohem vyšší míru intelektualizace a propojení s tou obcí. To, že neuspěla, tak je podle mě takový jednorázový výkyv, který byl dán jednak tím zapojením těch vlivových sítí, protože oni se jí bojí. Oni se bojí té SPD, protože ona je schopna poskytnout za určitých požadavků i tichou podporu vládě, která patrně vznikne po volbách Babišově vládě, která se obejde bez ODS a dalších parazitů. Proto dneska ten útok byl největší proti ní, proto narychlo vyrobený Turek a spol, proto ty volby dopadly trochu jinak, ale já bych to nehodnotil tak tragicky. Ten posun veřejného mínění tady je, když
SPD udrží ten kurz na to, aby se prezentovala jako strana, která dneska má jedno z nejkvalitnějších odborných zázemí, což si málo kdo uvědomuje, bude schopna to prodat, bude schopna ukázat, že rozumí tomu, o co dneska jde, že sází na inteligentního voliče, tak já si myslím, že to může dotáhnout hodně přes 10% až ke 20% a vytvořit po volbách takovou situaci, kdy začnou změny k lepšímu. Ukáže se to už na podzim při krajských volbách, tam jde o to, aby se vytvořily vhodné koalice. Někteří říkají, že koalice už jsou domluvené, já se domnívám, že ještě pořád tam vyjednávací prostor existuje a ty strany, které také budou schopny vytvářet rozumné koalice před krajskými volbami, tak zaznamenají úspěch v těch dalších volbách. Takže tak toto vidím a to vidím jenom očima vnitro státníma, protože došlo k obrovským posunům na celé evropské scéně. Jenomže když to vemete, já to právě bral z pozice Evropy, tak sice ty pronárodní strany posílily, jenomže ono se nám to trošičku rozdrobilo. Máme tady informace, že Marine Le Pen se dala do kupy s Giorgio Meloni, známou to členkou Aspen Institutu, která dělá všechno přesně podle notiček Aspen Institutu a hodlají založit novou frakci, supernovou frakci a tím pádem v podstatě odepsali, já musím mluvit podmíněvacím způsobem, protože se zatím ještě jedná, není nic uveřejněno. Jedná se právě o to, že by ta identita ID, identita demokracie, že by v podstatě velice oslabila, protože Marine Le Pen má asi 35 poslanců a z toho hlediska to vidím jako, že to je rozdrobení zase těch pronárodních sil, to je jedna věc. Druhá věc, podle všech informací, které jsem dostal, tak obhájila křeslo Ursula von der Leyen a bohužel jsem se dozvěděl informaci, že ji podpořili i někteří poslanci paní Marine Le Pen. Takže to není dobrá zpráva. Já jsem čekal, že tam dojde ke změnám. A navíc do těch vedoucích funkcí, těch odborů, jako, jak to tam říkají, nevím, tak se dostali lidé, kteří jsou, řekl bych, nejtvrdšího protievropského jádra. Před prezidentka nebo premiérka Litvy, já nevím, jak se jmenuje, je tam bývalý premiér Portugalska, který je stíhán pro korupci a má dělat odbor proti korupci. A takže já to tak na toho evropským, řekl bych, hráčským poli, na té šachovnici evropské politiky, to nevidím dobře, pane docente. Já to chápu, ale otázka je, co považujeme za dominantní hru. To je vždycky nejdůležitější. Vědět, která hra je dominantní. A já bych tady položil otázku, jsou důležité hrátky nebo hry? Je důležitý doložitelný posun veřejného mínění ve smyslu dozrávání, vyzrávání veřejného vědomí a sebevědomí? Nebo ty hrátky, které se hrají přes vydíratelné osoby, protože kdokoliv se dostal do těch vyšších pater politiky, tak byl vytříděn tím, že na něho něco mají. A teď jsou ti, kteří tomu dokáží více či méně vzdorovat. Jsou ti, kteří už jsou, jak se říká, zakaleni jako ocel, abych použil parafrázi, jako to je Orbán, teď si tím prošel Fico, ale mu to stálo život. Jsou i další politice v Evropě a ti, na které se něco má, ve vhodné chvíli se to vytáhne a najednou Meloniová začne dělat větší kotrmelce než Čáslavská v době vrcholné slávy v oblasti gymnastiky. Že jo? Tak to jako s tím se musí počítat. Je důležité, aby to veřejnost vnímala. Pro mě zásadní posuny jsou v tom, aby veřejnost se učila z toho, co probíhá. A řeknu to ještě takto. Tady probíhá, nedávno jsem to použil a mělo to poměrně velký úspěch, proces jelcinizace Evropské unie. Tak jak se pokoušeli Spojené státy dosazením Jelcina a podobných osobností
v uvozovkách rozložit Rusko, rozparcelovat si ho, tak dneska, a neprošlo to, bylo to zastaveno, prostě bylo to zastaveno silami, které vyrostly z tradic Ruska a které vrátili Rusko k sebevědomé politice, tak dneska se totéž zkouší v Evropské unii. Figurky jsou stejně trapné, jako byl Jelcin ve své době, stejně jsou oslavované mainstreamem, jako byl Jelcin ve své době. A stejně tak to vede k rozkladu Evropské unie. Je to mimo jiné obrovské poučení a současně divadlo nazírané z Ruska, kdy teprve dneska si spousta Rusů uvědomuje, co je vlastně čekalo, kdyby ta jelcinovská politika pokračovala. My jsme dneska v té fázi pokračující jelcinizace Evropy, ale lidem to dochází a co je nejdůležitější, tak je právě to, aby to lidé začali chápat, co neví. A to záleží zase na každém z nás a i na každém posluchači Svobodného rádia. Nejhorší věc, která se teďka tam narodila, abych tak řekl, tak je žádost Moldavska nebo Moldávie a Ukrajiny o přijetí do Evropské unie. A protože víme, že Ukrajina je v podstatě Übermensch stát, tak jsem přesvědčen o tom, že bude urychleně přijata. A z toho já mám ohromnou hrůzu, pane docente, protože pokud bude Ukrajina přijata do Evropské unie, tak její válka nebude válkou neunijní Ukrajiny, byť podporované celým Západem, ale bude přímo probíhat na území Evropské unie a právě proto volal Macron o urychleném vzniku Evropské armády. Nikoliv NATO, ale Evropské armády, protože pokud by zaútočili na Ukrajinu, na ty Rusy, tam vojáci NATO, vedlo by to k otevřené válce, ale takhle, kdyby to byla Evropská armáda, tak oni řeknou, to nejsou síly NATO, to jsou jiné síly, ale já mám z toho strach, protože se obávám, pane docente, že by to mohlo opravdu k té velké válce, o které mluvil Vučič, že by to mohlo vést. Z toho já mám nejvíc obavy, když víme, že Giorgia Meloni podporuje Ukrajinu, podporuje je nejenom vývozem zbraní, peněz, ale dokonce je podporuje i tím, že jim tam posílá teda munici a nevylučuje i možnost pomoci v lidské síle. Jo, teď nevím, jak se zachová Marine Le Pen, která se taky nevyjadřuje proti té válce. No a poslední věc, která mě tam na tom Evropském parlamentu trošičku mrzí, tak to je kvůli jednomu idiotovi, který byl sice volebním lídrem AFD krachem, tak kvůli tomu byli zaprvé AFD přišla o šílené počet hlasů, z preferenci měli 35 a spadlo jim to na 16. Nicméně mají tam 16 poslanců a oni jsou teďka v podstatě eliminováni tím rozhodnutím Marine Le Pen a jsou tam bezprizorní. Takže to taky nepovažuji za dobré. Ne, to samozřejmě, ale to přece, kdo ví, jak funguje současná globální moc. A já vždycky říkám, než se pustíte do všech těch různých spekulací a odbojů a připojíte se k hnutí odporu a nápravy. Já úmyslně používám to hnutí odporu a nápravy, protože my nesmíme se jenom bránit, ale musíme také připravovat ofenzinu, jak budeme ty problémy řešit. Tak se nejdřív musíte podívat, jak funguje současná globální moc. Já jsem se to snažil popsat, myslím si, že kdo to si přečetl před pár lety, tak ví, že to tak skutečně funguje. No a prostě nepřipustit žádného politika, na kterého něco nemáme, do toho, aby se dostal do vrcholové politiky a když potom byť i třeba s tím, že ve volbách horl proti válce a proti migrantům a podobně, tak ho trochu skřípneme, vytáhneme to, co na něho máme a on se začne měnit. No to je přece naprosto logické, s tím musíme počítat.
nám musí jít o jinou věc. O masovou podporu založenou na používání rozumu. Nikoli spoléhání na toho či onoho politika, ale na co největší osvětu a co nejvíc racionální chápání toho, co se děje. A tímto způsobem musíme hodnotit i ten vývoj. A ukázalo se, že přes všechny ty manipulace tak k tomu posunu veřejného mínění došlo. A to je to nejdůležitější. A ten posun už nikdo nezastaví. Jestli si někdo myslí, že zastrašováním u nás Rakušan zastaví to, že bude jeho strana ztrácet vyzbrojená intelektuálními hvězdami a krasavicemi, že bude ztrácet pozice, tak to je strašně naivní. Já se domnívám, že tato politika, kterou bude prosazovat patrně i nové složení Evropské unie, ale dostalo se tam spousta velmi rozumných poslanců, tak, že někdo zastaví ten proces vyzrávání toho mínění v těch jednotlivých zemích, tak to je prostě naivní, nezastaví, bude to pokračovat dál a jak Francie, tak Německo jsou v obrovských ekonomických problémech a jejich problém je, že oni na tyto problémy nejsou zvyklí, oni nejsou připraveni je řešit na rozdíl od nás. My jsme schopni něco strpět, na známé cesty, jak v takovýchto situacích přežívat. Teď se budou v Evropě dít velmi zajímavé věci a nejdůležitější je, a já považuji za největší nebezpečí nikoli v to, že koupí toho či onoho lídra, který se zviditelňoval přes nějakou politiku zdánlivého odporu a podobně. Největší nebezpečí jsou ti, kteří si myslí, že vystačíme s krátkými řešeními, že stačí, až lidé padnou na hubu a pak se to změní k lepšímu, kteří nechápou, že zoufalí lidi dělají zoufalé věci, že jediná cesta k tomu, jak něco změnit, je cesta velmi výrazné, intelektuální a morální převahy, která musí být vydřena, která musí být založena na tom, že lidé budou chtít poznávat, co se děje, budou chtít se opřít o to, co jsou nástroje poznávání reality. A kdy se najde, a nemusí jich být moc, osob, kteří budou to poznání, tu důvěru v poznání, tu důvěru v to, že to poznání společnosti je schopné říct, o co jde a co dělat, tak budou schopni šířit. A já jsem přesvědčen, že jsme dneska na prahu toho, kdy tento proces bude odstartován, takže bude plně viditelný. Vycházím i z toho, co vidím kolem sebe. V tomto pololetí proběhlo, já jsem chtěl říct semestru, jako z hlediska své praxe, proběhlo obrovské množství intelektuálně nasycených setkání, které pořádali různá sdružení, které měly vysokou úroveň, většina nich je na YouTube, takže si tam může člověk ty diskuze najít, které pořádal sdružení Svatopluk, sdružení svatého Václava dokonce třeba, které pořádali železná opona hnutí, a teď nechci nikoho vynechat, ale je jich asi takových 6, které jsou velmi aktivní, kde se dělí o institut České levice, že jo, a podobně. A tam velmi rychle roste shoda na tom, co je nejdůležitější, jak pokračovat. A my máme v naší zemi skvělé osobnosti. A teď už nejenom ty, kteří rozumí třeba energetice, ale jdou dál, snaží se to chápat v širších souvislostech. Ale máme i osobnosti, které mají takový ucelený, komplexní pohled na společenský vývoj a jsou schopní si vzájemně porozumět. No jo, jenomže podívejte se, tady na těch evropských volbách bylo zcela jasně vidět, komu ti lidé dávají hlas. V prvé řadě nové košti dobře mete, tak se objevil tady meteorit, zářící meteorit na politické scéně, bývalý automobilový závodník, majitel drahých aut, pan Filip Turek, který mu vůbec neuškodilo, že je to v jádru nacista nebo neonacista, protože on rád sbírá předměty s nacistickými symboly, nehledě na to, že unikly fotografie, že má na helmě, když tam zkoušel ty F1, takže měl na helmě fašistický řecký znak.
Už neprobíhají volby. Já nemyslím, že nechme, ať předvede, co předvede. No ale jo, toho já mluvím o tom. Já bych zase mohl uvést, jako já jsem ho nevolil, ani by mě nenapadlo, abych ho volil, ale zase, když se budeme takhle vzájemně kádrovat mezi sebou, když si přiznejme, když přece Turek byl součástí protestní volby, když ho volili ti, kteří jezdili s nočníma vlkama, jo, a my nevěříme těm lidem, že se oni vyznají, jakože že to byl projev jejich svobodné opoziční ano, volby, byl to projev... to, že někdo pak zklame je, no tak se s tím budou muset vyrovnat, ale to, ten počet lidí, kteří se přidávají k nutnosti změny, roste. Já jsem tím chtěl jenom říct, nebod diskutovatelný fakt, když budete mluvit hodinu, pane docente, tak to nemůžete oddiskutovat. On oslovoval úzkou skupinu lidí, která se potom díky sociálním sítím rozšířila, v podstatě nic nenavrhoval, jenom to bylo populismus, čirý populismus. Já tady osobně jsem ho taky nevolil samozřejmě, ale vůbec ti protestní hlasy, které ho volili a přísahu Šlachtovu, tak si vůbec neuvědomili, a jsem zvědavý, co teďka říkají, když pár dní po těch evropských volbách se sešel se Sašou Vondrou a vrkali si do Vovaru, jak mají společné názory na spoustu věcí a že by se chtěl přidat k ním do té jejich frakce CR. Tak jak si to potom ti lidé mají vysvětlit? My mluvíme o Rudkám, ano, tady má, to je pravdu, to se dalo čekat, ale přece jenom mě zajímají posuny veřejného mínění, to, že toto byl posun, který nesvědčí o nějaké vyzrálosti, pokud se týká orientace v politice, ale který svědčí o nárůstu protestních nálad, tak hlasy, tyto hlasy tam svědčí o tom nárůstu protestních nálad a já jsem přesvědčen, že drtivá většina voličů se z toho poučí, že už v parlamentních volbách prostě nebudou mít šanci. To bylo, vyplýtvali náboje v těch méně podstatných volbách a zviditelnili se. Je to jejich problém. Další a voliči věc, a zase nejsou tak blbí. Uvědomte si, nebo aspoň já si uvědomuju, nechci mluvit za někoho jiného, že lidi nechtějí poslouchat intelektuální projevy, chtějí slyšet, já tomu říkám, hokyně. Proč se tak... osobně a to je to, a teď vám opravdu, já to nedělám rád, skočím do toho. Toto je ta dělící čára. Toto je ta hranice, ano, na kterou narážíme. Toto je to, co mě nejvíce znepokojuje. Mě taky. To, dokud ti, kteří chcou něco změnit, nezačnou poslouchat kvalifikované názory, pokud nespojí svůj způsob žití, svůj způsob vnímání světa se snahou chápat lépe a lépe, o co jde, tak opravdu nebudeme vyhrávat. Tak, a ano. Je potřeba vyvracet mýtus, že lidé jsou hloupí, nemají o to zájem. A není to pravda, já mám tolik reakcí, které mě děkují, že konečně začali žít, že konečně začali přemýšlet, že konečně mají optimistickou naději a strhávají další. Jo? A když se tady vykrystalizuje, a nemusí být moc, tady stačí 12 osobnosti, které budou schopny založit politiku na intelektualizaci společnosti. Rozumějme na to, že bez revoluční teorie není revoluční hnutí, že bez kvalifikovaného pochopení, o co jde, bude člověk obětí manipulací, protože kromě poznané pravdy lze všechno koupit a pravda má jedinou podobu rozvíjejícího se systému, který žije v hlavách lidí, kteří jsou spolu schopni komunikovat a který se opírá o nejlepší poznání, tak jak se vyvinulo v dějinách, tak se nic nezmění. Tady je ta dělící čára, tady je ta frontová linie. Přesně tak, protože vemte si, já mluvím o těch reakcích, protože já jsem četl reakce pod těmi článkami nebo články, které se o tom zmiňovaly. No, já budu volit Filipa Turka, on zakáže zrušení atmosférických motorů a on tam neudělá vůbec nic. To samý Kateřina Konečná, kterou já považuji za nejzářivější hvězdu před ty politické kampaně, volební kampaně do Europarlamentu, protože opravdu ona byla nejlepší a on zase, ona založí novou frakci. Je to
technicky nesmysl, ale lidi jí věřili. Nabízela jednoduchá řešení. Filip Turek taky. A když na druhou stranu, tam jste poslouchal intelektuála Petra Macha, tak ten tam sice hovořil opravdu na úrovni, ale nikoho to nezajímalo. Protože já furt mám na paměti, pane docente, slova Cyrila Hešla asi před 16 let, když prohlásil, že v českém národě je 80% imbecilů. A ty volby, ty mi to dali za pravdu. Já mám jiný názor, já se domnívám, že v našem národě je 90% lidí, kteří jsou schopni být přínosní pro společnost v podmínkách, kdy si naučíme vážit toho, čím každý z nás tu společnost obohacujeme. Já mám jiný názor než profesor Hesvíl. Nejsou profesor, jsou jenom docent. Pokud se týká Kateřiny Konečné, pro Boha, i když vznikne malá frakcička, tam jde o to, aby vůbec vznikla, že jo? A patrně nějak se poslepuje, tak ten vývoj v tom Evropském parlamentu bude tak turbulentní. Ti, kteří zradili ty svoje volební programy, tak samozřejmě, že to povede ke štěpení uvnitř těch politických stran, které se do Evropského parlamentu dostali. A tam bude taková restrukturace v té následující době mezi těmi primárními frakcemi, které se vytvoří. Tam bude i spolupráce mezi frakcemi. Takže mě by vůbec nevadilo, kdyby tam je, myslím, minimálních 25 členů, tak kdyby Kateřina Konečná skončila v nějaké frakci s nějakým tím minimálním počtem členů 25-30, ale ona bude schopna možná jako jazyček na váhách rozhodovat při tvorbě těch větších koalic potom mnohem víc než do ostatní. Podle mě, když už jsme teda zmínili toho Petra Macha, mě tam mrzí jedna věc. Já jsem se vyjádřil k tomu, že jednou z příčin neúspěchu SPD bylo to, že proti ní bylo největší. Nasazeny všechny ty síly, které, o kterých mnozí ani netuší, že jsou, tak aby dostali co nejméně hlasů a byly dokonce optimistické plány, že nedostane nikoho do parlamentu. Jo? Ta role těch vlivových sítí je obrovská, nedostatečně se chápe, budiš. SPD nevyužívá možností zejména v oblasti penzijního systému. Já si myslím, že tam mohla být mnohem radikálnější a mohla tam získat do 3% hlasů víc. Ale nejvíce SPD ublížilo, že jakoby podstatná část nejenom členů, ale i příznivců SPD to chápala jako volby David nebo Mach. Tam se to projevilo i v dílčích detailech. Nedokázalo, já vím, že někdo řekne, to byl Okamurova chyba, že to tam narouboval, nebylo to úplně v souladu s vůlí většinovou, ale když už takhle šla SPD do voleb, měla táhnout mnohem víc za jeden provaz a měla 3 poslance, spoustu hlasů ztratila tím, že změnila volby ve vnitrostranické nebo vnitrokoaliční kolbiště, nebylo to dobré. Ale co já můžu, že jo? Já to můžu jenom říct, já jsem na to i upozorňoval, ale došlo k tomu, no. Navíc tam byly uchopeno málo evropských témat. Právě na to vyhrál Petr Mach, protože motoristé jsme všichni a nikdo z nás nechce, nebo většina z nás nechce jezdit čistým elektromobilem. Věříme na spalovací motory. Já jenom tady k tomu, co zase to přece říkal David i Mach, oba dva to říkali stejně jako ten Turek. To je ta mediální manipulace, že její hlas nezazní tak, jako ano. To a ten Turek, protože je motorista, tak to zazní, to bylo propočítáno. Čili to není tak, že by nevěděli, to tak nepodceňují ani, teda, a nejenom, že nepodceňují, no tak bylo, že tady tohle zmínili. Oni to zmínili dokonce komplexněji, zahrnuto do určitého kontextu. Tady zase musíme vidět, že máme proti sobě mediální mainstream, který je řízen současnou globální mocí, ať si říká, kdo chce, co chce. Jo? Je to tak, ale já tady mohla mnohem víc. Na kolika mítinzích vystoupil společně Ivan David a Petr Mach, že by si poplácali po zádech a řekli, společně to zvládneme. Já jsem viděl, jo? Pane docente, několik... To já považuji za hrubou strategii. Já jsem viděl několik pozvánek, já jsem tam nejezdil, ale několik pozvánek jsem viděl na sociálních sítích, kde
tam byli všichni tři lídři. Byl tam Petr Mach, byl tam Ivan David a byla tam paní Majerová. Takže takhle toto, jenomže máte naprostou pravdu, proti SPD byla vedena taková kampaň, že to je jeden aspekt, ohromná kampaň. A druhá věc, ze všech voličů různých stran je volič SPD nejméně pevný v kramflecích a je náchylný přelítávat ze strany do stranu. Spoustu lidí mi psalo maily, kteří ve volbách v roce 2021 volili SPD, že teď je nevolili, protože se jim nelíbila kampaň, jo, protože oni o programu a o prosazování nic nevědí, ale že volili buď paní Konečnou nebo pana Turka. A nebo taky hodně z nich volilo ANO. Jo, takže to je ten druhý. Já znovu vyrazňuji, že SPD má v současné době při poslanecké sněmovně nejkvalitnější odborné zázemí ze všech politických stran. Jo? Tak no, přesto k tomu nedošlo. Ano, přesto, protože ti lidé na tohle to nekoukají. Oni na to nekoukají. No, tam. Že ta strana začne zviditelnit přes určité pokusy jít i přes soukromé televize, které podporovali SPD. No, co se dá dělat? Je to, říkám, teďka mám, já to hodnotil jako debakl a to jsem volič SPD, nejsem členem a nikdy nebudu, ale protože to má nejlepší volební program SPD, takže já ho volil a volit budu. Ale musím říct, že neměla nejšťastnější kampaň. A já vám řeknu proč, aby zajímal by mě váš názor. Protože ona, ta jejich kampaň, se nesla ve dvou takových rovinách. První rovina byl negativismus. Poukazovalo se na všechny chyby a omily ostatních stran. A druhá, podle mýho názoru, naprosto zásadní věc. Zatímco se pan Šlachta v přísaze upozadil a všude spal motoristu pana Turka, tak na všech diskuzích, co se týkalo voleb, tak SPD nasazovalo Tomia Okamuru, který nekandidoval. No, on, já bych, i to šlo marketingově zvládnout, on tam měl vystupovat jako ten, to jsou moji, ne děti, ale no prostě, tady jsem se postaral o to, aby do politiky mohli vstoupit tady tyhle osobnosti, jo? On by měl vystupovat z nadhledu a těm lidem, kterým on věří, tak měl je ukazovat, jako že to je jeho výsledek, jeho práce. On se trošku snažil sebestředně, je tam pravda, že se s tím nerozloučil, ale nebylo to to hlavní. Tam opravdu SPD byla vystavena tak obrovskému tlaku, že já si myslím, že ten výsledek není zas tak nejhorší. Důležité, aby se z toho poučila, a já jsem hluboce přesvědčen, že když SPD otevře jako naprosto zásadní téma to, aby tady byly co nejlepší mezigenerační vztahy, že každý by měl už od plínek vidět co nejvíce budoucnost a neměl by vidět černě, měl by být optimista, ale také ta společnost, ten stát mu musí být garantem té jeho budoucnosti, že jde o to, aby to, co kdo v životě člověk odpracuje, tak to se mu vrátilo v podobě doživotní renty, až ji bude potřebovat. Že to je řešitelné, že tady vůbec nehrozí to, že bychom neměli na důchody, ale také na kvalitní zdravotní péči a že potřebujeme vzdělání, aby jediné uplatnění pro některé fakulty bylo v neziskovkách, jo? Ale potřebujeme vzdělání, které by rodilo inovátory, lidi schopné pracovat v sociálních službách, lidi schopné vzdělávat ostatní, tak s takovýmhle programem ta SPD může dostat těch 20% i více. Budeme vidět, bude generálka v září 21. myslím, že 21. 22. září budou krajské volby a do třetiny senátu, tak uvidíme, jak si SPD povede.
Teď bych šel na druhé téma. Ještě jenom vteřinku, ještě k těm krajským a senátním volbám. Jestli jsou něčím důležité, a teď se to týká všech stran, ale SPD možná zvlášť, vím, že už jsou skoro předjednány koalice ve všech krajích, jo, ale přece jen s vyhodnocením výsledků voleb je možné podstatným způsobem rozšířit ten neformální koaliční potenciál, se kterým se půjde do těch velkých parlamentních voleb, už při těch krajských volbách. Tam bych se velmi zamyslel nad tím, koho vtáhnout jako sparring partnera. Pořád ještě na to dost času. To je jenom taková moje drobná poznámka. Já už mám takové informace, že se tam o takových věcech jedná. To znamená, že by se tam měla udělat v rámci spolupráce s SPD širší, větší koalice. Nic v podstatě oficiálního jsem zatím nedostal, to jsou všechno jenom takové zákulisní řeči, takže nebudu se o tom víc šířit. Je o namíru šité krajské koalice, které ale ano, o sobě dají ano. Vědět v těch tady velkých volbách. Jo, takhle bych tak, to tak, takhle to nějak... No, nechce to paušální vzor centra, chce to opravdu podle specifiky krajů, ale s výhledem na velké volby, jo? To je jedna věc a druhá věc. Už když byly poslední senátní volby, tak SPD neuspělo a já jsem říkal Tomiovi, když jsme potom vždycky sedíme a povídáme, tak jsem říkal, je naprostý nesmysl dávat tam třeba mediálně známého člověka někam, kde ho osobně ti lidé neznají. Pak tam přijde nějaký starosta, který ho zná spousta lidí a ten to vyhraje. Chtělo by to hledat osobnosti přímo v tom volebním okrsku toho senátu, příslušného okrsku, aby ty osobnosti byly známé v tom místě. Jo, protože já jsem sám zaslechl, já si nesmírně vážím Petra Žantovského, rád dělám s ním pořady a on kandidoval naposledy do Senátu někde na Kolínsku, myslím, a mě tam lidi psali, no, teď my ho tady ani nikdo neznáme, tady nikdy ani nebyl. Proč bychom ho měli volit? Já si myslím, že tohle to je, pane docente... Volit radši Rakušana, který ho známe až moc dobře. No, ano. Takový. Ale jinak se osvědčili a jsou i v parlamentu lékaři. SPD má velmi kvalitní lékaře, kteří opravdu mají rádi lidi a pro svoji profesi. Jo, to se osvědčilo. Učitelé, zejména v těch krajských volbách. Jo. Prostě je potřeba se opřít do takovéto osobnosti. V místě známe to, máte pravdu. Tak teď jdeme na další téma. My už jsme se naposledy, když jsme se spolu bavili, tak jsme se bavili o situaci na Národohospodářské fakultě ekonomické školy a o problematice pana Ševčíka. A vy jste tehdy prohlásil, že ta nová děkanka, já si nepamatuju to jméno, takže to je, není špatná ženská, že to je docela dobrá volba. A já jsem vám musel dát za pravdu, protože jsem se teď dočet a může se rektor Zima postavit na hlavu steky úplně, že ona navrhuje... Petr Dvořák. Takže ona prosazuje, aby byl pan Ševčík prorektorem. A už... A ne, proděkanem. Ne, pardon, proděkanem. To byl přeřek, proděkanem. Jo, takže... Jak má šanci? No už na to zběsile reagoval Tísk, jakože byl hozený oknem a vrací se dveřma, nebo naopak, teďka nevím. Ale proboha, to je v její kompetenci, byla zvolena pod obrovským tlakem. A já řeknu, v čem je kouzlo té fakulty. Já tam dneska byl zrovna na obhajobě, jo? Já jsem členem komise pro obhajoby doktorských prací, které se tam neprodávají jako jinde. Ano. Kde ty osobnosti chválíme, to je přece k zblití. Mimo jiné, aby si veřejnost udělala představu o tom, kde je pravda, tak stačí se podívat na veřejné vystoupení, které jsou doložitelné na YouTube Mirka Ševčíka, na veřejná vystoupení těch, kteří jsou jeho největšími protivníky a jsou z akademické sféry a dotáhli to na rektory. Jo,
Tak stačí to porovnat. To dokáže i laik. Jo? Já bych teda vyzýval tu laickou veřejnost, aby byla schopna více se vzdělávat v akademických věcech. Základy filozofie by měl znát každý, tedy dějin lidského myšlení, jak se rodilo lidské myšlení, v jakých bolestech a s jakými obětmi a co to znamená ten odkaz pro dnešek. A to je přece ten, já nechci jmenovat jako ty, kteří jakoby jsou dneska vynášeni jako intelektuále. Jak je možné, že po člověku, který veřejně je schopen vystupovat racionálně, doložitelně o několik kategorií více, jo, tak proč je proti němu taková kampaň? No to je jednoduché. A může si to každý empiricky ověřit. Já, pokud by se stupňoval ten tlak na tuto fakultu, tak opravdu dám dohromady pár lidí, kteří využijí toho, že doktorské práce, tedy PhD, bývalí kandidáti věd, jsou veřejně přístupné. A uděláme srovnávačku 10 prací naposledy obhájených na Ševčíkově fakultě s 10 pracemi obhájenými na ostatních fakultách Vysoké školy ekonomické, na Filozofické fakultě, dneska velmi slavné a podobně. Uděláme tu srovnávačku. Já tam byl na obhajobě dneska, myslím, že se ten člověk jmenoval Čá, pracuje ve státní správě, ve vysoké funkci, zabýval se vývojem platu pracovníků státní správy, historickým, analyzoval korektní metody, závěry, doporučení. To byla práce, která mluvila k dnešku, která mluvila ve prospěch mimo jiné státních zaměstnanců. A byla to práce, že prošla ne náhodou jednohlasně, teda pardon, jednomyslně všichni hlasovali pro, ať takovouto práci ukáže jiná fakulta. Mm-hmm. Předtím tam byla práce o dotační politice Evropské unie, proč se používají zastaralé nástroje nevratných dotací, proč se nepoužívají dotace aspoň se signalizačním parametrem, co přinesli. Také zajímavá práce, to napsala nějaká dívka, také pracuje ve vysoké funkci ve státní správě. Ať se řekne, co přinášejí doktorské práce na této fakultě a na jiných. Tím ta fakulta vadí, protože ona je nositelem racionality, ona je nositelem poctivého pedagogického přístupu, ona je nositelem neskorumpovanosti, pokud se týká jako odborné práce. To je jako něco neuvěřitelného, proč je na ní takovýto tlak. A proč je tam kontinuita, proč ti zaměstnanci věří té fakultě, protože oni věří rozumu, věří poctivosti, věří podstatné části dokonce zaměstnanců státní správy, i třeba bankovní radě, kde mají dva své absolventy právě svého studia. To je fakulta, která dodává nekvalifikovanější pracovníky do státní správy, tak tato fakulta má být takhle kacéřovaná. Proti této fakultě se má utočit, když máme opravdu, já to nechci nazvat, protože by to mohlo být žalovatelné z hlediska občanského práva, to bych se nedoplatil, ale když máme lidi, kteří nesplňují elementární kvalifikační předpoklady a intelektuální a morální. A představte si, že jsem se dočetl ještě před tou informací o docentu Ševčíkovi, že byl navržen tou paní, já si nepamatuju jméno, takže by se tamhle... Prosím? Slečna. Tak... Mimo jiné, velmi, velmi pěkná, jo? To... Já ji neviděl na fotce. Ale co je důležitý, dokonce jsem četl na Novinkách před časem, že by se tato neskutečně špatná národohospodářská fakulta měla zavřít, zrušit. Vy tady říkáte, že to je jedna z nejlepších fakult a mainstream ji nazval jako odpad a chtěl, že by to bylo nejrozumnější úplně zrušit. Aby se asi proto tam... já říkám, že kdyby náhodou došlo k těmhle tlakům, tak se pokusím poprosit i váš vysílač, pokusím se i přes jiné ty, že uděláme, využijeme toho, že ze zákona jsou disertační práce veřejně přístupné, ano. Seženu tým 20 lidí, doufám, že se najde těch 20 statečných, stáhneme si všechny tyto práce, a uděláme posouzení 10 prací posledních, naposledy obhájených z této fakulty,
a 10 prací z těch fakult, které stihneme v oblasti působících ekonomie a příbuzných věd, a uděláme veřejně prezentovanou srovnávačku prostě. Rozum je potřeba bránit, tato fakulta je schopna poskytovat kvalitní absolventy, zejména té nejvyšší formy, neprodává to někam do Německa, nebalikuje se na tom podvodama a srovnáme, a snad už toho lidem pak dojde. No, kež, i akademiku. Kež by to došlo, protože já když vidím kandidátku na prezidenta, paní Nerudovou, a slyším ji v těch veřejných diskuzích, které jsou zaznamenány, na, jak jste říkal, na YouTube, tak si říkám, jak tahle ta dáma se svým intelektem a vyjadřovacími schopnostmi mohla vést celou univerzitu jako rektorka. Mně to v podstatě nebylo nějak pochopitelné, protože člověk... Ale to tím se... Pardon, tím se vracíme k tomu, co jsem říkal na začátku. Kdo nepochopí, jak funguje současná globální moc, jak si rozestavuje figurky z vyprázdněných intelektuální morálních osobností, na které něco ví, tak nepochopí, jak se bránit. Ona je strašně mocná, když si uvědomí, že ta globální moc má v dispozici Fed. Ona si vytiskne peníze z ničeho a koupí za ně cokoliv, včetně lidských duší. Pravda je, teďka je ve velkém průšvihu, protože ten dolar se nevstakuje do celé planety, ale jenom do těch zemí, které si to taky podle toho odnesou. Ano, ta globální moc je schopná globálního špicování přes nejmodernější technologie, kdy každý rozhovor, včetně tady toho, co si povídáme, ale to je veřejné, ale i mobilem, je zaznamenáván a je schopen vydírat Meloniovou kohokoliv. Jo? Ta globální moc má dělové čluny, samozřejmě. Jo? Nejsou třeba už dneska tak špičkový, jako byli kdysi, ale budíš. Toto je globální moc. Disponuje vlivovými sítěmi, čili těmi, kteří, když se zachovali podle toho, jak tancovali, jak se píská, tak udělali úspěšnou kariéru. Kdo se zachoval podle svého rozumu, tak byl vytříděn. Toto je současná globální moc. A té potřebujeme vzdorovat. Máme jedinou výhodu, nebo máme dva trumfy. Ona degeneruje a kope kolem sebe, to je doložitelné, to vidíme. Na druhé straně my máme rozum, my máme pravdu, my jsme schopni dosáhnout převahy. Ale tam potřebujeme ty, kteří si uvědomují, že bez toho nezvítězíme. A všichni, kteří říkají, že to je pro lidi složité, lidi o to nemají zájem a tak dále. Tyto já považuji za největší nebezpečí pro to, abychom se ubránili proti zlu. A já bych ještě dodal, že se musí lidi bránit i na těch veřejných sociálních sítích a nesmí se nechat užvat těmi placenými troly, že tam, když někdo napíše, to za prvé a za druhé, aby šířili mezi svými známými, že se pravdu nedozví v České televizi, že se pravdu, skutečnou pravdu nedozví na mainstreamu, ale že se ta pravda objevuje na alternativě. A ta alternativa, to je jediný nositel, veřejný nositel té pravdy, kterou by všichni měli hledat. Ale mnozí... A ještě perzekovaný nositel, navíc, jo, protože mně se stalo, to už jsem nevěděl, jestli se mám smát, nebo co mám dělat, požádal jsem o vysvětlení Facebook. Já jsem tam uveřejnil článek, který se jmenuje Kritika intelektuální lenivosti takzvaných marxistů, kde jsem obvinil ty, co se hlásí k Marxu, že porušuje jeho odkaz, protože za prvé ho prd znají, ale říkají, my máme tuhle ideologii a není potřeba nic jiného dělat, jo? Zhruba tak. A teď jsem vyjmenoval ještě 4 syndromy toho, kdo je tím lenivým marxistou, jo? Který napáchá víc škody než užitku, nebo je to žaba na pramení, jak jsem to nazval, já si neberu servítky. Jeden z názorů, který jeden z těch syndromů. Marx vyřešil vše, stačí se vrátit k jeho teorii vykořisťování. Druhý názor. Když odstraníme soukromé vlastnictví, vyřešíme všechny problémy. Třetí syndrom. Nepotřebujeme novou teorii, ani teorii jako takovou, lidé oni nemají zájem a stejně by nic nepochopili. A čtvrtý, je třeba čekat, až všichni padnou na hubu a pak se něco pohne. A pak jsem dal ještě mírnější projev, jo, ale to už taky je špatný.
Putin dělá geopolitiku jako nejlepší šachista, ale už se z toho neodvodí, že my se taky účastníme geopolitické hry, byť i jen na naší domácí půdě, a pokud chceme obstát, musíme také umět hrát hru kvalifikovaně, k tomu se připravovat a stále zdokonalovat. Tak to, co jsem napsal, Facebook to nazval, že to porušuje pravidla, já už nevím čeho, no, nějakých těch, jo, že to je nebezpečné, že to je dezinformace, že to je, já nevím, nějaká zločinnost. Tak výzvu k používání rozumu, kritiku těch, kteří chcou jednoduché řešení, tak nazve Facebook, že to je porušení pravidel racionality. No, já už, to už je něco, to už jako fakt se domnívám, mě dvakrát vyloučovali z partie za minulého režimu, nevyloučili, protože tam byla možnost se obhájit, ale s takovou tou mírou iracionality jsem se do dneška nesetkal. Tak to buďte rád, protože já jsem se s ještě větší mírou iracionality setkal. A já můžu vám říct, že ti, kdo tam byli s námi, pane docente, tak nevěřícně kroutili hlavou. A největší tragédie je, že i když jsme se teď odvolali k tomu ústavnímu soudu, tak já nejsem přesvědčen, spíše řečeno, jsem přesvědčen o tom, že i ten ústavní soud ve složení těch ústavních soudců, jaký jsou, takže nám tu naši stížnost taky zamítne, stejně tak jako nejvyšší správní soud. No to uvidíme. Já bych ještě, jestli můžu tady k tomuto, protože to mě také vzrušuje, to považuji za něco nepříčetného, co se stalo, tak vy jste určitě zaznamenal ten případ toho údajného experta, respektive toho soudního znalce, který byl úspěšně zažalován x lidmi, že poškodil svými takzvaně znaleckými posudky v občanskoprávním sporu tehdy, a kde ten soud řekl, že to bude řešit jenom podmínkou, protože on jednal ve státním zájmu. Ano. Tady někdo, kdo likviduje lidi, tak to je zájem státu likvidovat pravdu, likvidovat lidi. Tady o tento rozsudek bych se opřel, a možná, že je chyba, a já si myslím, že by bylo dobré v občanskoprávním sporu s požadavkem náhrady zažalovat znalce nebo jít s nima na dohodu. Jsou tady nová fakta, v archivech se objevilo to a to. Lze pochopit pomílení odborníka, zvláště v takové zítřené situaci, ale přece jenom, a jestli to není zneužití pozice, ke které byl vybrán, jo, To tady je potřeba být aktivní, jo? Zažalovat ho o náhradu, protože evidentně on z hlediska nově zveřejněných faktů, tak se ten odborník, který posuzoval ten případ Katyně, tak se dopustil minimálně neznalosti. A opřel bych to i o ten případ tady tohle. Můžeme se o tom popovídat s právníky, Pepou Skálou, samozřejmě je to ten rozsudek. Mě to teda taky zarazilo v zájmu státu, to znamená, že v zájmu státu... Absolutní zájem státu je likvidovat občany. Ano, je likvidovat, to je přesně tak. To je hodně dobrý teda, že jo? Tak kde to žijeme, no. Taky, ale to, co si budeme povídat, pane docente, poslední téma, který jsem si tady na vás přichystal... Je nějaký určitě paragraf, který se týká ne rozvracení státu, to je za minulého režimu, ale něco jako zpochybňování a tak dále. Tady tenhle znalec, nebo jak bych to řekl, tak ublížil to důvěře ve stát víc, než si kdo dovede představit. Co říkáte na tom, že si tele 108 prosadila a dalo se to čekat, 108 je 108 a ona fakticky je 109, tak že si prosadila korespondenční volbu? No, to všichni argumentují, že to má spousta států, je to zneužitelné, víme, jak to ovlivnilo volby ve Spojených státech, a to je ta tradiční písnička. Ale to není jenom můj názor, ten už je dost frekventovaný, že kdyby to bylo jenom takhle, tak to je naprostá pohoda. Jo? Tahle ta koalice bude končit s takovou podporou, že jí nepomůžou ani kdyby rozšířila volební právo na novorozeňata a na eskimáky, ale tam je to nebezpečí, že ona jako další krok připravuje liberalizaci
udělování státního občanství, který má v rukou samozřejmě ministr vnitra Rakušan. Toto je nebezpečný, tento souběh. To by si žádný stát, dokonce ani v Evropské unii, a ty jsou hodně pod nadvládou dosazených osob typu Jelcinovského režimu v Rusku, sloužícího k rozkladu Evropské unie, tak by si nedovolili. Toto nás nejvíce ohrožuje. Ano, o tom taky mluvili a v podstatě o co jim jde, pane docente? No jistě, máme tady milion, malý příklad, milion Ukrajinců. Oni budou chtít dostat české občanství, aby nemuseli jít do toho masomlínku. Koho budou volit? Ty, kteří a dneska budou moct sloužit, v policii, že jo? Ano. Že tam doplníme. Ještě budou moct nosit možná na výložkách Azov nebo další fašistický symboly. To se všechno může stát. Ale zaprvé, oni tady tihle, co takhle designují, tak zapomínají, že čím represivnější nástroje použijí, tím více urychlí to, že lidé pochopí, že se musí bránit a používat tomu rozum. A to je zásadní. To je od počátku dnešního rozhovoru, já na to upozorňuji. A vždycky k tomu došlo a dojde k tomu i nyní, i u mladších generací, protože si uvědomí, co je čeká. A za druhé, nedívejme se na Ukrajince jako na já tam žil 5 let, že jo, v Oděse, kde to bylo fantastická zkušenost. A ti Ukrajinci, kteří sem přišli za prací, poctivě pracovali, přiznejme si, zasloužili se o náš blahobyt těch první dekády tohoto století a i druhé dekády. Podstatná část Ukrajinců se zasloužila o to, že jsme mohli dělat kvalifikovanější práce a že tady ta ekonomika rostla. Tak oni jsou dneska více ohroženi než my. Jo? Samozřejmě, že někteří budou v názorech konvertovat, ale oni znají, o co na Ukrajině jde. Vždyť je to země, která se nechala rozkrást. Když oni utekli před vládou zločinců, kteří tu zemi rozkrádali, který vystupňováním nacionalismu do podoby fašismu, překrývali to, že tu zemi rozkradli. A to si ti Ukrajinci, kteří sem přišli, uvědomují. Čili tady ta struktura těch politických sil, až sem přijdou z Ukrajiny ti, co tam rozkrádali, oni někteří půjdou patrně podstatně dál, já to nevidím zase tak tragicky, ale tady na našem teritoriu se budou řešit velmi složité otázky a zase bude záležet na tom, jak na tom budeme intelektuálně připraveni. Kdo si myslí, že je jiná možnost, že prostě se lidi naštvou a vyřeší to. To je taková zločinná myšlenka. My potřebujeme být co nejlépe připraveni na složitý turbulence, které nás čekají. Tak to bylo, pane docente, závěrečná slova první hodinky. Máme ještě další témata, ale vy můžete, vážení posluchači, psát už teď otázky na pana docenta SMS-kami na telefon 731 720 756 a až přestaneme počtet na 9, když se znova uslyšíme s panem docentem, tak můžete volat i do vysílání. Tak, pane docente, můžu ještě maličkost? Ano. Úplnou maličkost. Klidně mě vynadejte, teď se obracím k vašim posluchačům, ale já bych velmi rád uvítal to, kdybychom se začali třeba příště, ale možná třeba už dneska stihneme něco, bavit o tom, jak to udělat, aby každý z nás byl co nejlépe připraven na to, co nás čeká. Jo? Vzpomeňte si na film 7 statečných, tam bylo těch 7, kteří uměli to trochu stěla s těma pistolema a tak, ale oni potřebovali i ty vesničany, aby se připravili pro těch 7 proti 40. To se nedá, že jo? Tak aby se připravili a využili všechen ten čas, ten malinký čas, co jim zbývá, aby je naučili aspoň trochu střílet. A my nepotřebujeme se učit střílet, my potřebujeme se učit přemýšlet. A o tom se budeme bavit po přestávce, ano? Jo. Takže pustíme si pár písniček a večer na 9 se budu těšit na slyšenou. Tak teďka, dobrý je to? Vynikající. Tak, jinak to poslední má Ulrichová, ne? Ano, Petra, no, vidíte, Ulrichová. Ale
já teda vždycky písničky poslouchám, a dá se tam někdy nechoď do kláštera? Jo, taky jsem to hrál, právě že jsem to hrál, je to asi 2-3 dny, tak jsem to nedával, ale mám to tam taky. Jo, je to vynikající a tam je krásný ten závěr. On říká, nechoď do kláštera, a teďka má ty ateistické argumenty a nakonec to končí tím a Bůh žehnej vám. Ano, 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 já to znám. To je nádherná, to je jedna z nejlepších z 68. roku. 68. rok je nejen rok vstupu, ale to je rok, kdy se zrodilo v naší zemi snad nejvíce těch artefaktů jako filmů, písniček, básní a tak dále. To je neuvěřitelný rok, kdy ten národ ukázal, že když není pod kuratelou nějakou, tak co v něm je, jo, ten 68. byl a krásně to zaspíval ten Černov, ty písně, ale tu jsem slyšel tady samozřejmě píseň o mé zemi, že jo, to je. Taky tady hraju. Tak, pane doktore, vy jste říkal o tom, že byste, teďka já se podívám, kolik je dotazů, a tak ono těch dotazů je hodně, takže my si necháme na příště ten, tu radu, jak bojovat proti tomu, aby se český národ zvedl. Když tak to řekněte krátko. To propašujeme do té odpovědi na ty dotazy, že jo? Dobře, tak, že teď tady je dost, tak já začnu hned první. Tak, dobrý podvečer, vážení pánové Kapale a Valenčíku. Děkuji hvězdnému panu docentovi za velmi přesné a trefné hodnocení voleb a upozornění na odbornost a opravdové kvality kandidátů SPD, které lidi nevidí. A chtěl bych se ho zeptat, zda nemá chuť vstoupit do politiky, například do voleb do Senátu, kdyby dostal nabídku. To je jedna otázka. A na závěr se ho chci zeptat na prázdninový tip na výlet či dovolenou. Díky za top pořad a přeji panu docentovi i vám, pane Vladimíre, všechno nejlepší, hlavně pak zdraví. Bohdan ze Slezska. Pane Bohdane, děkujeme moc. Tak, pane docente, první otázka. Nehodláte, kdybyste dostal nabídku, nehodláte se vrátit do politiky? Takhle, já tvrdím, že 65 let je ta hranice, kdy hlavní povinností člověka je předávat to těm lepším po něm. Já jsem tohle dodržel i v práci, i opravdu i za cenu toho, že nižšího příjmu a tak dále. Člověk po 65 má povinnost využít ten zbytek života k tomu, aby on je krásný, bohatý, je nádherný a je krásný právě tím, že předává ty zkušenosti, poznatky i svoje společenské pozice těm dalším. Jo? Čili rád pomůžu, pokud by byl zájem o kvalitního kandidáta do Senátu, za kterého můžu položit ruku do ohně, tak dodám. Jo? Opravdu dodám a udělám mu veškerý support pod svým jménem. Tak to je, myslím, poctivý, ne? Takhle říct. Ano, ano, je to poctivý. Já jsem teda velice vzdělaný, vzjedavý na složení za prvé kandidátek do krajských voleb. To mě velice bude zajímat. A hlavně těch kandidátů na senátora v tom do té třetiny senátu. Bude to zase velmi zajímavé a uvidíme, jestli se čeští voliči probudí. Když bude někdo chtít namirušit jeho kandidáta, tak mám dostatečnou zásobu a fakt za ně ručím. Neudělám si před sebou ostudu něčím. Tak druhá věc. Tak, Slezsko. Pokud se týká dovolené výletu. Tak, ano. Takhle, začnu tím, že já budu trávit ve Slovenském ráji. Máme blízko té osvěžovny, co je v Pile, Hrabušické Pile, tak máme chatu, každý mě tam najde, mě tam znají, tak se můžou nastavit. Budu tam asi 3 týdny, někdy od 20. července. Dokonce by tam mohli přespat. Jo? Hmm. A pokud se týká teda ze Slezska, no, tak Krakov, pak je ten řetězec hradů mezi Krakovem a Čenstochovou. To je nádherná oblast.
vůbec Polsko je jednak levnější, levnější pohonné hmoty, výborná kuchyně, žurek, polský boř s mušličkama je jiný než ruský boř a tak dále. Čili já, kdyby byl ze Slezska, tak to vidím tak od toho Krakova přes Zašklík Čenstochový, přes ty hrady, případně nádherný město je taky Vroclav. Teď jsem mluvil se skupinou Poláků, kteří, já jsem najednou byl překvapený, jak umím polsky, a oni to byli bohemisti z univerzity. Ale málo kdo ví, že v Němčí, to je tak na půl cesty mezi Kladskem a Vroclaví, jsou nádherné vinice a tam lahvují víno kvalitní. Doporučuju to Němčí udělat, jo? Čili ze Slezska tuhle oblast Polska je potřeba utužovat ty vztahy. My můžeme nadávat na ty nejvyšší úrovni na česko-polský vztahy, ale na té nejnižší úrovni, na těch běžných mezilidských vztahů jsou to ty nejlepší vztahy. Asi takhle. Tak a jdeme na další dotaz. Zdravím všechny posluchače z Kerého svobodného rádia i vás, pane Kapale. Mám pro vaše hosta dvě otázky. Za prvně, můžete okomentovat prohlášení Evropské unie o tom, že blokace vysílání evropských médií v Rusku, mezi něž patří i Žumpy ČT a Seznam CZ, je neoprávněná cenzura, zatímco vlastní blokace... Ježiš, teď se mi to ztratilo. Zatímco vlastní blokace vysílání ruských médií v Evropské unii je boj proti dezinformacím. Takže nejdřív tuto otázku, jestli to můžete okomentovat, že je tam zase samozřejmě ten známý dvojí metr. Co si budeme povídat? No jo, no ale pane Kapa, vy jste mě vzal moji odpověď. Ne, tak samozřejmě to je politika dvojího metru, která je vždycky projevem totalitní moci, která spolíhá, že se najde dost blbečku, kteří tohle nepochopí. Jo? Samozřejmě dvojí metr, ale pozor, ono to je plácnutí do vody. Kdo chce, tak si sežene s obou stran informace a takhle to děláme a najde se dost prostředníků, který je poskytují. Jo, to je něco, co jenom svědčí o ubohosti té strany, která si s tím začala. A tam je to jasně snad. Je to a hlavně, že tam máme tu naši českou vlastenku Jourovou. Tak. Takže v podstatě konečné rezumé je úplně jasně dvojí metr. A druhá otázka, co říkáte na budování základny NATO na Černomorském pobřeží jen 290 km od Oděsy? Děkuji za odpověď. Zdraví Stanislav. Já bych odpověděl slovy z plíšku a bude to stačit. Jako se ukázalo, že dneska není nikdo nezasažitelný. A ta otázka teda pro mě je úplně jiná. Berme to, že supervelmoci jsou velmi cynické. Dneska jsou tři. Jedna, která je dominantní, ale uhasínající. Druhá, která uhasla předtím, ale je vzmáhající se. A třetí, která je rozsvěcující se. Dokázali bychom odpovědět, co jsou to ty tři? No samozřejmě Spojené státy, Ruská federace a Čína. Ježíš, to je krásný, jo? Jak je to srozumitelný dneska? Ano, ano. Čína velmi dobře ví, že kdyby padlo teďka Rusko, tak ještě proti té dohasinající nemá dost síly, potřebuje to Rusko udržet, Rusko zase nechce to odevzdat beztrestně, nebo úplně bez toho, takže proto ta Korea a Vietnam, to zase ty Číně tak nevadí, patrně to bylo dojednané už při tom setkání mezi prezidenty, protože Čína a toto je třeba důležitý moment, který považuji za důležité říct. Čína podle mě přebrala ten koncept vyvažování moci Metternicha. My bychom se měli k tomu Metternichovi hlásit. To byl základ ten moderní politiky, že monopolární svět je tragédie, která žene lidstvo do záhuby. Když ty země jsou v postavení, kdy je zakázáno vytvoření nějakých polarizačních bloků a vyvažují svoji moc mezi sebou a záleží to na racionalitě těch jejich představitelů, tak ten svět je hnán dopředu snahou vytvořit co nejlepší podmínky pro lidi ve vlastní zemi. Říkám to tak asi správně, že? Ano. Metternich, když
Ani když utekl z té Vídně po tom roku 48 a došlo k tomu vyrovnání, že 48-18 je 48 pro úplnost, jo, tak skončil v tom napřed v Plase, kde jsou ujali ty holky, pak v klášteře, pak v tom Kunžvartu, tam byl zvolen radním, teda starostou a současně lovčím. Údajně to byla jeho podle něj nejpříjemnější část jeho života, jo, aby jsme taky chápali, že může spadnout z tvůrce geopolitiky. Metternichovi se vždycky hlásil Kissinger, který se to nějak snažil, ne vždycky se mu to dařilo, ale on odešel z politiky poměrně brzy a potom už z pozice té Metternichovské se snažil ten svět nějakým způsobem racionalizovat a je škoda, že odešel, se hrál asi spíše pozitivní roli. Takže takový je ten svět. My jsme v době, kdy Čína jde nahoru, patrně bude prosazovat Metternichovskou politiku, Spojené státy, tam jsou síly, které to jsou schopny hrát do krajnosti, ani ne tak ve Spojených státech, jako ti poskokové v EU a jako poskokové přímo u nás, ti jsou schopni hrát svět do záhuby. Opravdu jsou to gauneři, hlupáci, typu, nebudu jmenovat, ale vy si tam dosadíte, těm je potřeba se bránit. U nás dneska probíhá ten boj proti těm nejperverznějším, nejperfidnějším formám iracionality, ten probíhá u nás. Ten svět už je dneska opravdu trochu jinde. Francie a Německo mají svoje problémy a v nich se budou hodně dlouho babrat. A my jsme se stali tou zemí, která je, na kterou spoléhá ta globální moc, že my budeme to eskalovat, aby došlo k sebezničení lidstva, protože než si přiznat chybu, než si přiznat, že jsme selhali, než si přiznat, že jsme gauneři, než si přiznat, že jsme úplně mimo, tak raději zničíme svět. To je celá logika současného dění. A co říkáte na to Očakovo? Na co? No, ta základná americká Očakovo, 290 km. Ale to je pro Boha dneska jako tak budu základnu, tak tam připlavu s ponorkou, která je schopna zničit půl Spojených států, že jo? Nebo s fregatou, která si tam nadrzo zaparkuje u Fidela a dělá si tam srandičky z Američanů, že jo. Mimo jiné to Rusko, to bylo poselství pro Evropu, ono řeklo, my dobře víme, že ta Evropská unie dneska probíhá procesem jelcinizace. My víme, kam by to došlo, kdyby to proběhlo u nás. My vás chceme chránit a my nebudeme prvně útočit proti Evropské unii, pokud to nebude nutné. My tady jsme dali Spojeným státům výzvu, že prvně, když půjde opravdu do tuhýho, tak to odnesou Spojené státy těma strategickýma jadernýma zbraněma. Pro Boha, Evropo, vzpamatuj se, bojuj za svý zájmy. Jak to, že jsi nechal odbachnout Nord Stream jako od svého jako údajného spojence. Jak to, často ani se bála to vyšetřit. Máte vůbec rozum v hlavě, co se s váma děje? Když byste stali, Švihlíková říká kolonii, ne, vy jste se stali úplně obětovanou areou, vy jste se stali tím, kdo je tady určený k odpisu, tak se zpamatujte, my vás chceme chránit. Ta návštěva s těma 52 zirkonama, ta není náhodná. Jo, my víme, kdo je zdroj zla. Jak funguje současná globální moc. Zpamatujte se, Evropo. Jo, my vás nepovažujeme za největší nepřátelé. Momentálně jste v obsazení okupačně, tak se zbuďte. Nebo to říkám špatně? Ne, říkáte to dobře. Jenomže, aby se někdo zbudil, tak by musel spát. Oni nespějí. Oni jsou moc dobře z hůru, jenomže jsou poslušní, jak nejposlušnější mopslík. A tak dělají jenom to, co se jim nařídí. No tak teď uvidíme, protože asi tady byla připravena eskalace kolem toho 21. v kontextu plánu Barbarossa. Se tady největší čení útok na naše královské město, že jo, Královec. To se všechno připravovalo. No, najednou to vyšumělo. Ne. Mimo jiné tam flotila se hrála dost důležitou roli, protože si najednou Amerika uvědomila, že v tu chvíli končí polovina její až po New York.
To není pravda, že ty zirkony doletějí jenom na Floridu, to je takový nějaký starý povídání, a že budovat, budujte základny. Ale ta technologie jsou dneska úplně jinde, jo, aby bylo jasné. A co je zajímavé, a do toho všeho vstupuje ta Čína s tím, že z odvrácené strany měsíce přinese vzorky, jo, přesně podle plánu. To znamená, to není jenom o, no, že to mají dobře spočítaný, jo. Když kdo na tom vydělává, na celém tom konfliktu Spojené státy se snaží zničit Evropskou unii jako svého konkurenta. To je dávno prošla karta, to už nemá smysl, my už se ničíme sami, ta už ta jelcinizace probíhá, my si to odsereme, pocítíme to na svý životní úrovni, tak jo, ať nás ještě trestají víc. Ale dneska už ta Čína je schopná rozdávat opravdu karty, ty Spojené státy nemají schopnost už dneska vyvíjet takhle špičkový technologie a dneska, co to znamená třeba pro Tchajvan, to náš Tchajvanec, předseda Senátu, jako už poblahopřál Číně jako k tomu jim úspěchu, nebo myslí si, že to na Tchajvanu nevidí, co se tý Číně podařilo, jako, víte, to je přece sranda, jak my se chováme nesmírně hloupě, ale ta Evropská unie pod von Leyen, jinak já kdybych se řídil čím hůř, tím líp, což není v mý povaze, já bych asi bojoval, kdybych o tom mohl rozhodovat proti von Leyen, že jednak je vydíratelná, jednak nevydíratelná v té nejsvinštější oblasti, to je s tím covidem, kdy to je hrozný. Držet to tam, tak to jenom urychluje ten proces dozdrávání vědomí v celé Evropě. Ať ju tam drží co nejde. No, když se rozhodli, vy to vidíte jako špatný, no já se domnívám, že se tím někteří do kalhot, jo, abych to tak řekl. Jistě, jenom, že ono taky je tady o to, co ještě udělá Evropská unie vůči nám, středoevropanům a východoevropanům, protože se podívejte, Macron už tam vyzvával, když podepsal migrační pakt, tak uklidňoval Francouze, mám na mysli rodilé Francouze, nemám na mysli ty, kteří tam přišli, a s tím, že žádný nárůst migrace tam nebude, že se jednalo o jejich právě jejich rozmístění do zemí střední a východní Evropy, a právě o to tady jde. Protože západní Evropa a Anglie už je ztracená, západní Evropa a Německo, tam se děje šílený věci v Německu, tam už požadujou muslimové chalífát zřízit. No a kdy jediný, kdo odolával, je střední a východní Evropa, no tak se ten musí nasměrovat. A tohle to je to nebezpečí, který nám tady hrozí. Oni nás budou ekonomicky ničit ještě víc, než nás ničí. Oni nás musí dostat totálně na kolena a do prachu. A pak nám sem nadspou ty migranty a ty to dodělají. Německo je z našich reexportů. Německo dneska není schopno nic moc produkovat. Dneska podstatným příjmem Německa je to, ta marže, co bychom mohli vyvést napřímo, včetně obcházení embarga, který nám nepovolí. Jak nás to ještě víc? Když oni jsou závislí na nás. Oni neprošli takovýmahle utrapama jako my. My jsme na ně zvykli a víme, jak na to. Francie a Německo to teprve čeká. Takže jako úplný klid. První je, a já jsem, když probíhal, vzpomeňme si na ten proces jelcinizace Ruska. Kdy to vypadalo jako fatální, že se to rozpadne. A najednou se objevily síly a osobnosti, které tomu zabránili. Teď tato jelcinizace probíhá v Evropské unii. Kdo tohle nepochopil, tak je fakt hlupák. Jo? My jsme v procesu jelcinizace, čili výprodej všeho, poslat na konec světa, vykašlat se na to, jak se to a nějak si to rozdělit. Jo? Vy myslíte, že v Evropě nejsou síly v různých státech různě rozloženy, že, a teď to řeknu hodně natvrdo a možná, že mě za to zavřou, že v Evropě se nevyprodukuje nějaký
Putin, který nebude chránit zájmy EU, které jsou dneska nazývány fašismem, že chrání zájmy toho velkého regionu, je na místě proti těm úplně vyprázněným makovicím typu Leyen, Macrona, Schulze a tak. To je přece šílený. To jsou, jako srovnejme to, Willy Brandt, De Gaulle a tak dále. Kde jsou tyhle politici? Jo? Tak já si myslím, že Evropa nebo každý organismus má sebezáchovný prvky a ty o sobě dají vědět. Já vím, no, dneska mají zelenou a když má někdo zelenou, když má podporu a ta podpora tady je, ano, a tím, když se popsal, jak je zklamávají ty vydíratelné elity, tak ona se prosadí v té Evropě. Já Evropě věřím, na rozdíl od jiných, já věřím v sílu Evropy, v sílu regionu, který zrodil ty nej. Pro mě opravdu, já ten svět posuzuju podle vývoje lidského myšlení a pro mě řecká filozofie a novověký racionalismus a tak dále. Einsteinova teorie relativity, která vyrostla z toho Newtona, to je pro mě to, kde jinde, to nikde jinde na světě nevzniklo. A teďka má tenhle region na jinou, nenajde si svoji reprezentaci, no najde. Já vám řeknu, jak to vypadá. Například tady u nás. Máme tady například KSČM politika, jehož si nesmírně vážím, a ten je celá léta upozaděván. Mám na mysli Josefa Skálu. Já jsem chtěl říct Pepíka. Namísto něho tam jdou lidi, kteří mu nesahají, co se týče úrovně vědomostí a znalostí, mu nesahají ani pokotníky, ale mají tu moc. Tak ho odstavili. Takhle to je i v celé Evropě. Když se někde objeví nějaký solidní politik, tak je odstaven. A on, mimo jiné, on moudří, já ho sleduju, mě nezajímá, jaký byl, jak na sobě pracuje, a on na sobě pracuje, kež by byl vzorem dalších. Bude tady... A on je generačně ještě ten, on je mladší než já, kdo může mezi tou dvanáctkou těch, který pozvednou to u nás, o level výš. Ale ještě, jaký jsou teda další dotazy, aby jsme zase... Jdeme dál, no, jinak zítra tady bude o 19. právě ze Skála. Jo, držím mu palce, asi budu poslouchat. Tak jdeme na další dotaz. Dobrý večer, vážení pánové, srdečně vás zdravím a děkuji za opět skvělý pořad. Chtěl bych se zeptat pana docenta, jak vznikly, proč a kdo vytváří ceny a kdo inkasuje za emisní povolenky. Mně to přijde jako kapitální podvod a zlodějna. Děkuji za odpověď vašich z Jižní Moravy. Václave, zdravím. Na Jižní Moravu přeji vynikající úrodu vínka, podaří se určitě i v těchto těžkých podmínkách. Pokud se týká povolenek, to je typický podvod Green Deal, je kaskáda lží. No, nebudu to rozvíjet dál, to je nesmysl, vůbec to neposlouchejte, ten Green Deal, řešení je úplně jinde. Jasně o tom vyprávěl tady energetik Vladimír Štěpán, který tady zase bude, protože má další informace, tak si říká, až je dá dohromady, takže se ozve. Takže jdeme na... Ano, já s tím s Václavem Štěpánem počítám, že bude v tom týmu, kteří pochopí, co měnit nejenom z hlediska své profesní parkety, ale rozšířit to o ten společenský kontext, protože to je jeden z lidí, který já považuji mezi tu dvanáctku těch, který pohnou to republikou dopředu. Ano, on se právě od toho svého odborného hlediska teď posouvá. Už jsme tady měli pořady, které se o energetice vůbec netýkaly. Ani o plynu, ani o energii elektrické, ale týkaly se právě společenských jevů tady u nás. Takže ano, on se rozvíjí i do, já bych to řekl, politické komplexnosti. Tak, komplexnosti, ano. Ano, je výborný, je výborný. Tak jdeme dál. Tady. Jo, to už jsme tady. No, nechtěl jsem to tady. Dobrý večer.
Tomio v radiožurnálu mínil, že neúspěch zavinila nízká účast voličů v důsledku odporu k Evropské unii. Možné to je, ale myslím, že by se neměl navážet do ostatních opozičních stran, pak se nechtějí spojit. Byla jsem na debatě SPD a bylo to fajn. Nadále je volím. Paní Nerudová si titul i rektorství zřejmě koupila penězi nebo za mladá přes postel. Panu Ševčíkovi nesahá ani po kotníky. Tolik chytrých lidí tu je a vláda nám největší svoloč. Děkuji za pořad, přeji vše dobré a snad se to jednou k dobrému obrátí, píše Blanka T. z Brna. Já s panem Ševčíkem bych ho řadil také do té dvanáctky. Určitě, jo. Navíc je to můj student. Já jsem ho první vyhodil od zkoušky na vysoké ekonomické. On je na to dneška hrdý. Jsme nejlepší kamarádi. Jako on je člověk, který je ten, kterýmu bych já předal všechno, co je ve mně, tak je jeden z těch lidí. Jo. Pokud se týká to hodnocení ostatních, to je velmi chytrý a velmi přesný všech těch osobností, které byly. Neviděl bych, dneska by SPD neudělala rozumně, já to říkám zvenku, nejsou ani členem, ale Tomio Okamura dělal, co se dalo. Měl pár smůl a tak dál, šéf se nemění, on se myslím z toho poučí, není to hloupý člověk a myslím si, že dneska otevírat tuhle otázku pro SPD by nebylo nejlepší. SPD musí spíš využít ten potenciál, který má, ten má hodně velký, bude, když všechno dobře dopadne, bude na druhém místě v parlamentu, ve velkých parlamentních volbách. Jež byste měl pravdu. Tak jdeme na další dotaz. Tak to pan Ševčíka, o tom jsme mluvili. Dobrý večer, pane docente, mám na vás dotaz. Piráti přišli s tím, že by se měly nevyužívané byty, to znamená trvale neobydlené, že by se měly vyvlastňovat a nebo jim tam násilím nacpat nájemníky, jako tomu bylo za komunistů v 50. letech, já dodávám. Takže co na to říkáte, že s tímto přišli piráti? A dokonce tam tvrdili jednu věc, že tady máme strašnou spoustu bytů, které jsou trvale neobydlené a že ti lidé by tam měli mít ze zákona povinnost, aby tam úřady městské dali nějaký nájemníky za stanovené nájemné městem nebo tím úřadem. Tak co tomu říká, které ty porovnosti jsem dodal já. Ptal se posluchač Petr. Piráty lze difamovat různým způsobem. To je prázdná strana. Kdyby bylo víc času, tak řeknu, jak k tomu došlo. Oni mě sami ve své době, když vznikali, požádali, abych jim řekl, jak vidím, ty penze chcou být mezigenerační. Pak na ně zadupal mainstream a oni se sesrali a dívku, která se mnou komunikovala, tak odepsali, což byla nejchytřejší pirátka, ale to je strana, která je dneska to je plný přívěsek současné globální moci. Ano, piráti jsou plný přívěsek současné globální moci, nic víc, a už to ti mladí chápou. To, co jsou náhradní problémy, proč neřeknou, kdyby opravdu jim šlo o ty mladí, nepůjdete do zákopu. Ať to řeknou, a když to neřeknou, tak se podílej, to jsou ty Meloniovi a tak dále, jak jsou koupeny, vydíratelní a podobně. Piráti jsou dneska tou stranou, v Německu to neprošlo, bo tehdy, který jsou nebezpečnější plevel v politice, který je snadno manipulovatelný, ale s tím lidi už jim stejně nevěří. Jo? To už je odepsaný spolek. Ano, piráti byli před 10 lety velice úspěšní v Evropě a dneska v podstatě v Evropském parlamentu máme jenom pirátku od nás. To jsme trochu blbější, respektive tady to hraje tak, že ta Česká republika je v určitém předmětu zájmu z určitých důvodů
Proto ta naše obrana proti zlu bude trochu složitější, proto chce to makačku na bednu, jak bychom řekli my Brňáci, chce to přemýšlet, ale pak to zvládneme. Když to dokážeme, a nic jiného než rozumám nepomůže, tak naopak budeme hrát rozjet v Evropě těch nejpozitivnějších tendencí. Já jsem přesvědčený, že to dokážeme. Tak ono už nějaký ze státních minulosti říkal, kdo chce ovládat Evropu, musí ovládat českou kotlinu. Nevím, kdo to řekl, to už si nepamatuju. To řeklo víc lidí. Já vím, že to řeklo víc lidí, ano. Naposledy to říkali, nacisti za druhé světové války. Ale oni spodívali na to, že se podaří uzavřít separátní mír a Schneiderova armáda. Jo? Ale proto mimo jiné Rusové bombardovali tehdy ty, jak on se jmenuje, ty chemičky tam u Prahy. Králupy. Ještě dál, vlevo. Lovosice. Neratovice. Neratovice. Jo, tam šlo, to už nebyla šance. Mimo jiné Američani, když sem přišli, musíme vidět taky americký kluky, to, jak to viděli, tak ty by do koalice s Hitlerem nešli. Jo, a myslím si, že ani Patton. Tam ty kalkulátoři typu těch zákulisních hráčů, jako kteří se snažili, tak neměli šanci, jako lidi jsou rozumnější, oni sami možná myslí. No tak ono, víte, když už jste tady na to narazili, mě strašně vadí. Prosím? Byl ten scénář, že se uzavře příměří na západní frontě a SS, která byla nejpoužitelnější, protože Wehrmacht by byl degenerovaný, tak se pošle a bude to Drangnach Ostenstein. To velmi rychle skončilo. Prostě to, jakmile bylo vidět, jak to v té Evropě je, jak to viděli i američtí vojáci, tak když se setkali na tom Labi u toho Torgau, ano. Tak prostě lidi nelze úplně blbnout. Některý potom toužejí, ale nejde to, jo. A my musíme postavit právě proti tomu té snaze zblbnout to, aby lidé se snažili chápat, o co jde, a pak vyhrajeme. Jak to do těch lidí dostat, ale? Nedostat. Jak na ně působit, aby na to přišli? Tak já se teďka ptám všech čtenářů. Je někdo z vás, a pošlete SMS-ku nebo tam zavolejte, je někdo z vás proti tomu, že chceme poznávat, o co jde, jenom nevíme se třeba vyznat, ale nejsme proti tomu, aby jsme věděli, že čím více poznáme, o co jde, tím budeme prospěšnější v tom boji proti zlu? Je někdo proti tomu? Zatím žádná reakce, uvidíme. Ono, když se vzpomněl to, tak on to chtěl dělat Churchill, to nechtěl dělat Američani, po konci první, teda druhé války. Chtěl, aby se dali zbraně. Ve spojení, jak on se jmenoval, potom on byl šéfem té zpravodajské služby a já nevím, jak se to měnilo. Ten Němec Gehlen. Jak? Gehlen. Ne, Gehlen toho najali. Šéf východní rozvědky, ale který byl samozřejmě denacifikovaný jako úplně slušný člověk, což byl pěkný hajzlík. Ano. Ale je ten Štirlic, jak se má zastavení jara, což doporučuji si stáhnout a sledovat. To hodně dobrý. Tak tam byl ten americký, on potom založil tu zpravodajskou službu, ale jak on se jmenoval, v tom Bernu, tam je to setkání, Ježíš Maria. No, dobře, si nespomenu. Máte na mysli Howard? On byl transverzista, mimo jiné vydíratelný, a sám spustil ten proces vydírání. Myslíte McCarthy? Ne, McCarthy je úplný magor, mimo, to je blázen. Ten nebyl žádnou osobností, toto byla velká osobnost. No, vidíte, a já... První, ty dozalžil CIA. No dobře, tam je důležitější ta... Dulles. No, ano, Dulles, Alan Dulles. Dulles, Alan Dulles, tenhle organizoval tohle,
tohle to, že chtěl použít SS a tak dále, separátní míra a první drak na Rusko, ale tomu nevyšlo, protože ta americká armáda, když viděla ty koncentrační, ta ne americká armáda, ty lidi, Američani zvykli na svobodu, když viděli ty koncentráky, tak to se nedalo použít. Právě taky proto, když to Winston Churchill chtěl, to bylo to, když jsem ten materiál čet, tak jsem se musel smát, protože on tam byl jako premiér Velké Británie, vítězné mocnosti v Postupimi, kde se konala ta postupimské setkání a najednou byly ve Velké Británii volby a přijel tam, myslím, se jmenoval Attlee, kterým oznámil, že už je premiérem on a Churchill musel z práskaně odcházet bez poct. No, zase, já bych byl spravedlivý vůči Churchillovi, na co sahl to posra v Indii, v Jižní Africe. Ano, ano. Ale žádný Lumil to nebyl, jako rozhodně ochránce nelidský. Klidně s Mašinkverama srovnal náměstí s 2000 lidma. Ekonomka tam má ten památník, já bych tam dal před něj ten popis jeho akcí, to by bylo dobrý, aby studenti z vysoké ekonomické věděli. Ale pozor, v kritické chvíli vystoupil s tím pod slzy a krev. Jo. A to nikdy Stalin neodpustil v tom dobrým smyslu. Kdyby to neudělal, tak by to bylo mnohem horší. Ano, on to na to... V kritické fázi rozhodování o směřování lidstva, ten Churchill řekl, Británii ubráníme. Taky mohl prodat spousta těch syrů. Teď máme ten film původně on je japonského původu už, ale se narodil v Anglii a dostal Nobelovu cenu za literaturu. Nevím. Tam Anthony Hopkins hraje. Jaký iluze si dělali ti sírové, jak Hitler je schopen udělat pořádek a tak dále. Oni tam měli ty Angličani toho Lorda Howe, jak se říká. On se postavil proti ten Churchill. Tak si zaslouží uznání. Ano, nejenom to, on byl osobně statečný. Jemu bylo 70 let a chtěl se setkat s Josefem Brosem Titem v těch jugoslávských horách. Při tom přechodu přes... A on tam, pane Valenčíku, on tam v 70 letech vyskočil z letadla s padákem, nikdy předtím neskákal. Ano. Takže to zase na druhou stranu byl statečný a tak potom ho horko těžko dostávali ho tam tuď pryč, protože to je jasný. On ale... věřil tomu, že měkej podbříšek Evropy. Je to nejrozporuplnější osobnost. Ano. Podle mě do dneška z obou stran zobrazovaná jednorozměrně. Mimo je na co sám na to postral, ale válku vyhrál. Jo? A takhle ho brali Stalin. A on bral takhle Stalina. Ano, on bral takhle Stalina, já vím. Vztah mezi nima, protože viděl, jaký jsou to oba dva darebáci, pokud se chce udržet u moci. Tak on se... To je na úplně jiný pořad, jo? Já vím, no tak to máme na závěr už, protože tady žádné dotazy se podívám, jestli... Ne, už tady žádné dotazy nejsou. Takže jenom k tomu Churchillu ještě, on byl zatím smrtí hlady 60 tisíc bůrů, to jsou jihoafričané holandského původu. Při bůrských válkách on byl mladý důstojník, nějaký kadet, ale on tam byl do té Jižní Afriky poslal, já jsem o tom četl materiál nějaký a měl na starosti logistiku, to znamená zásobování těch prvních koncentračních táborů, který vlastně založili Angličani, a on tam nechal zemřít hlady 60 tisíc mladých kluků zajatých bůrských bojovníků. No jo, on byl velmi velký cynik, ale to v té politice, já bych proto nikdy tam nechtěl fungovat, já bych na to měl. To on byl, že jo? Ale to ono to, těch politiků, to ono... Ale jinak každopádně velikán politický to byl a zasloužil se za... Hodně se zasloužil za to vítězství nad nacismem. Na druhou stranu, co říkáte, pane docente, tomu, že dneska se furt říká, vyhráli to Spojené státy nebo Angloameričané a spojenci západní, přičemž
největší penzum bojů, obětí i vítězství přinesli právě sovětští vojáci, sovětští lidé. No jo, to je země, která zachránila tehdy svět. Teď řeknu hroznou věc, možná mě zavřou, ale dobře, ať mě za to si odsudím. Sekera už tady není. Oni zachrání svět znovu, ale ne ve prospěch těch, kteří říkají, až to Rusové vyhrají. To bude mnohem složitější. Ta hra je mnohem fakt složitější. Jo. To Rusko je dneska pod neuvěřitelným tlakem, protože se vzepřelo ty jelcinizaci. My v Evropě jsme se jelcinizaci nevzepřeli a já to budu tohle opakovat znovu a znovu, protože my jsme vystaveni obrovským rizikům. Tady vám odbachnou kritickou infrastrukturu, kde zásobení surovinama, konkrétně zemním plynem, rozhoduje o konkurenceschopnosti Evropy, o pracovních místech v Německu, tak vám odbachnou a politici von Leyenové, znova zvolené, se bojí říct, aby se to vyšetřilo, kdo je aktem toho terorismu, podle mě státního terorismu, kdo tohle udělá. Víte, to je šílený, to je sebevražda Evropské unie. Ano, sebevražda. Tohle se nepochopí, no tak co chceme řešit, že jo, to je přece šílený. Já ještě jednu poznámku bych měl. Lidi to zase u nás nevědí a já se snažím být objektivní. Zatímco všichni vědí, co to byla operace Overlord, tak ve stejnou dobu, aby se vůbec mohla tato operace Overlord v té Normandii konat, tak Stalin rozjel operaci Bagration. Byla to operace, která byla asi desetinásobně větší než celé Overlord. A vázala zvoní Němci spoustu divizí ze západu, přemuseli převelet na východní frontu, protože ta operace Bagration měla frontu o délce 1200 kilometrů. No samozřejmě, ta hra byla takováhle, že my necháme co nejvíce Rusko a potom na ně třeba i zautočíme. Mm-hmm. Ten Churchill o tom snil. Pak si uvědomil, že tak nejde. Přece tam je, a to je historicky důležité, ne, a když dostává Churchill depeši s zapečetěnou a otevře to a tam je fotka Stalina. Churchill říká, to oni mu říkají, to nedává smysl, říká, ne, to mě strýček sám posílá, že překročil hranice Polska. Oni si rozuměli velmi dobře, teda ti dva, to byli stejní gauneři. Ti bych to řekl. To byly osobnosti, které věděli, že je disponibilní moc a hra před vlastním národem je rozhodující. Ano. Jsem to řekl velmi korektně. Ano, to jste řekl. Opravdu vracím to, že nebyli gauneři. Oni se vzájemně respektovali, proto on přijel na ten Krym. A když se podíváme na ty archivní záběry, kdybych to mohl těm posluchačům našim tam dát odkaz, jak on jde, a on má ty pichlavý oči, ten Churchill. Kouká každému vojákovi, jestli neuhne. Tam těch 20 vojáků neuhne, co mu dělají tu vítací stráž. Ani jeden neuhne. No, tak on potom jedná velmi pragmaticky. Zaslouží si tu závěr, zaslouží vzduchu pro vysokou ekonomickou, ještě s nějakým podtitulem, aby ti studenti studovali a přemýšleli, jak se řeší velký konflikty. O té operaci, nebo o té konferenci v Jaltě napsal skvělou knihu Johannes Maria Zima. Ta kniha se jmenuje V noci si jen temný stín. Popisuje tam nejenom oficiální část, ale i neoficiální část. Jestli někdo máte, je to teda starší kniha, tak 20 let stará, možná 25, tak se na to někde podívejte.
Protože to je moc, kdo si to přečte, tak moc dobře pochopí, je to velmi dobře psané. On Zeman byl velmi skvělý povídkář nebo vypravěč, tak hodně pochopí člověk o té veliké, té nejvyšší politice. Hodně to pochopí. To je to, co, o čem jste vy, pane docente, mluvil. Jo, jinak dvě věci, jenom úplně dodám, úplně dvě maličké věci. Za prvé, já jako dítě jsem sledoval Černobylou, pochopitelně, s tou nafouknutou obrazovkou televizi, když byl jeho pohřeb. Co se mu hrál za hudbu, když mimo jiné přenášelo to československá, ta socialistická televize, přenášela ten projev, ten pohřeb v přímém přenosu. Co se mu tam hrál jako hlavní písnička? To asi nikdo neuvěří. Nevím, já se na to nedíval. Já jsem to viděl jako kluk. Moment, Stalin zemřel ve 53. roce. No, černý muž, 55. nebo 56. Černý muž pod bičem otrokáře. Jo, nevím. Jako nejoblíbenější písnička byla ten Černý muž pod bičem otrokáře. Celý život se choval velmi spíš výsostně rasisticky, protože on nepatřil mezi ty lordy. On byl ta nižší rasa. Ano. Na druhé straně vždycky s tím. Takže to si nechal hrát, to měl v té závěti. Já ten pohřeb sledoval v přímým přenosu. Tak to je první poznámka. A druhá poznámka, já na ní asi zapomněl. Čili Churchill, ten striček dobře věděl, proč si ho vážil. Ale on je velmi rozporuplná osobnost, ale jestli bych si něco přál, a to není tak těžké udělat, aby taky studenti ekonomiky přemýšleli, když už tam stojí mezi tím domem odboru, který ty odboráři zašantročili, zakšeftovali, nabalíkovali, no budíš. Tam stojí místo, tam přece měla stát ta socha svobody s tím krydlem piva od Žáka a Rady, z tajnosti Žižkovského posvětí, že jo? Tak místo něho tam stojí, Churchill. Dobře, víš? Víme, že tam měla stát tahle socha, jo? Máme tajnosti Žižkovského posvětí. Ano, četl jsem je tady dokonce. A si to posluchači přečtu, je to skvělý, Žák, Rada a tak dále, vynikající. Ano, já jsem tady četl celou knížku Bohatýrská trilogie. Přesně tak, já všechny třídím. A tak je tam stojí, nemělo by tam být dole napsáno, a teď to myslím vážně, protože každý, kdo chce studovat na vysoké ekonomické, by tam měl přijít, poklonit se i tomu Churchillovi, mimo jiné i ten, oni měli s tím Stalinem dobrý vztah a ještě tam ten Roosevelt, tak nějaká vysvětlující tabulka, aby pochopili, o co jde, o co se ten Churchill zasloužil a v čem třeba byl také neúplně dokonalý jako osobnost. Já si dovedu představit 40-60 řádků, takového A4, aby ti studenti, když jdou studovat na vysokou ekonomickou, aby do života získali poselství, přišli úctě k Churchillovi, fakt jsem ho nespochybnil, to tady všichni vědí, aby věděli, jaká byla tehdy doba, aby řekli, tak, tady to skončilo, ta válka, ta hrozná, a teď jdem dál, teď jdem u lepší budoucnosti, a tady je poselství těchto osobností, a tady je to napsáno, co byste měli nějaký to minimum chápat, když jdete studovat na tu vysokou školu ekonomickou. Tam by ta tabulka měla být. Jo, já jsem o tom přesvědčený, a asi ho tam s kamarádama dáme. Dobře. Pane doktore, čas jsme přetáhli. Díky, že jste si na nás udělal čas. Jsem rád, že nám fungoval ten mikrofon. Opravdu jsem rád, že nám fungoval ten Skype, ne mikrofon Skype. Dám to. Protože to ani nerušilo se, kromě toho, že mi odešel mikrofon. Tak ještě jednou děkuju, no a ať se vám ve vaší práci hodně moc daří.
Tak úplně na závěr, my musím na svou stranu získat i ty, kteří vydělali na tom režimu, který odchází, ale musíme získat na svou stranu, protože naše civilizace musí mít pokračování. Přesně tak. Musí mít pokračování. Takže to byla závěrečná slova pana docenta Radima Valenčíka. Vážení posluchači, já se s vámi loučím. Děkuji panu docentu a přeji dobrou noc vám všem, včetně jeho. Tak a zítra od 19. hodiny tady bude zmiňovaný Josef Skála. To je jenom promo na zítřek. Ode mne je to všechno, já se s vámi loučím a přeji dobrou noc.